Tohle je Prostor X a mým hostem je Terezie Kaslová, novinářka, podnikatelka a vnučka Ferdinanda Peroutky. Vítám vás, dobrý den. Hezký den. Vyhrála jste, aspoň prozatím, jeden soudní spor o omluvu za výrok prezidenta Zemana. Jedná se o to autorství článku Hitler je gentleman, údajně vašeho, vašeho dědečka. Cítíte, cítíte teď aspoň trochu zadosti učinění? Já bych si dovolila vás lehce opravit. Hmm. Vyhrála jsem částečně. A já už jsem vlastně podobnou výhru zažila před čtyřmi roky, kdy ten rozsudek Městského soudu, také odvolacího, a i stejného soudce byl takřka totožný. Takže ano, mám tentokrát mám velkou radost z toho, že po podzemním rozsudku obvodního soudu, kdy jsem se dozvěděla, že uh, prezident sice může říkat nepravdy. Ale protože tím nenarušuje žádné úřední postupy, tak já nemám žádnou možnost se ohradit, bránit se lži. E, tenkrát mě to hodně naštvalo, takže tato změna, že prezident potažmo stát, který je za něj zodpovědný, hmm. nemůže říkat nepravdy, nemůže lhát a musí na to následovat nějaká reakce, to mě samozřejmě moc potěšilo. Už méně mě potěšily ty ostatní, ten, ta ostatní část toho rozsudku a stejně jako před těmi čtyřmi roky i tentokrát tedy už i soud uznal, že text či článek Hitler je gentleman neexistuje na to, hmm. že by ho psal Ferdinand Peroutka. No, pan advokát Hradu, pan Marek Nespala, říká, že článek se nedohledal, ale to neznamená, že neexistuje. To je jeho věta, z minulého týdne, tak uh, asi na to jsou různé pohledy. A stát se plánuje dovolat ostatně. Takže tam je možné, že nejvyšší schůd zasáhne stejně, jako zasáhl Loni. Čili, že to vrátí zpátky. Přesně tak. Doufám, že se zase nezmění ministerstvo, které je zodpovědné za prezidenta. Protože <coughs> vlastně nejdřív bylo v pořádku, že žaluji kancelář prezidenta republiky. Hmm. Pak jsme se dozvěděli, že to v pořádku není, že zodpovědné za uh, prezidenta je ministerstvo financí, což mé laické logice se úplně vymyká, protože já nechci žádný peníze, nežádám žádnou finanční náhradu za újmu, chci jenom prostou omluvu, tak pevně doufám a věřím, že se teď nedozvím, že jsme měli žalovat nějaké jiné ministerstvo. Hmm. A samozřejmě také doufám, že ta žaloba moje nebude, nebude zamítnuta. Věříte, že se té omluvy dočkáte? Nějaké, aspoň? Příliš nevěřím, ale stále doufám. Jinak bych to nedělala. Navíc si myslím, že prostě člověk si nemá nechat všechno líbit a má hmm. se ozvat. Teď stát má několik dní na to, aby tu omluvu vám poskytl nebo nějakým způsobem ji komunikoval. Věříte tomu, že to, že to, že to přijde nebo, nebo že, že vsadí na tu kartu Nejvyššího soudu? Já z nějakých již vyjádření. Těch protistrat jsem zaznamenala, že se dovolají nejenom proti tomu rozsudku, ale požádají odklad toho rozhodnutí, toho, co měli hmm. udělat, čili omluvit se. Vy jste, vy jste když, když to bylo pravomocné poslední ten rozsudek, tak jste sahla k exekuci. Je tohle něco, co by bylo znovu ve hře z vašeho pohledu? Samozřejmě, je to nebyla jsem jediná, po mně to, tuším, udělal stejně pan doktor Šarapatka ve svém sporu, také hmm. s prezidentem Zemanem, ale právě tam ten nejvyšší soud pak se rozhodl tak, že i ta exekuce, i ty omluvy se odkládají do doby, než nejvyšší soud rozhodne. Takže překročíte k ní v tuhle chvíli? Uh, Přikročím k ní až ve chvíli, kdy zatím je ta lhůta na tu omluvu. Čili až proběhne těch sedm dní po doručení, rozsudku, po doručení tuším, rozsudku, tak pak zvážím společně s mým skvělým právníkem další kroky. Hmm. Pokud tedy do té doby nezasáhnete nejvyšší soud, což je ostatně možné. možné. Vy jste říkala, že jste spokojená s částí rozsudku ale ano. s částí ne. Která je ta část, kterou nejste spokojená? Víte, ta moje žaloba vlastně prapůvodně je velmi jednoduchá. Hmm. Uh, prezident na té konferenci před pěti lety k výročí holokaustu pronesl, že Ferdinand Peroutka byl fascinován s rudným učením, nacizmem a dokládají to dva texty. Hmm. Článek Hitler je gentleman a článek nemůžeme zpívat s anděli, musíme vítěz vlky. Hmm. Teď soud uznal, že Hitler je gentleman tedy není, ale ten druhý, že mohl být, že snad se mohl Peroutka by tak vyjádřit. Ten článek Nemůžeme li zpívat s anděli, taky existuje. Hmm. Ten na rozdíl od článku Hitler gentleman opravdu existuje. Ale napsal ho někdo jiný. Jeho autorem byl pan Stránský, který dokonce v 50. letech se k autorství toho článku přiznal. Hmm. Takže z mého pohledu je to jed, jako lajka, je to velmi jednoduché. Ono se jedná celkově o čtyři výroky, jestli se nepletu. Vy jste ty... uspěla v tom jednom. Ano. A pak jsou tam ty další A Já si tři. přesně už teda musím říct, že si z toho rozhodnutí ty další výroky nepamatuji, ale pro mě je furt jednoduchá věc. Hmm. Perutka měl být fascinován s rudným učením a dokládají to podle prezidenta Zemana dva. Texty. Hmm. Jeden neexistuje a druhý prokazatelně napsal někdo jiný. Pan... Kdysi dávno, když jsem v k tom, k tom soudu začínala, tak soudkyně obvodního soudu, u toho úplně prvního soudu, podle mého zcela logicky řekla: Doložte oba texty, doložte, hmm. že jejich autorem Ferdinand Peroutka a nemusíte se omlouvat. Nemáte, není to doloženo, tak se omluvte. Hmm. Pan uh, Ovčáček napsal, je třeba si uvědomit, že v kauze Peroutka byly žalovány celkem čtyři výroky. Spor o tři z nich v tuto chvíli vyhrálo Ministerstvo financí za vedlejší účasti prezidenta republiky. Čili on tvrdí, že v těch třech výrocích oni vyhráli. Já se moc omlouvám, ale výroky bývalého redaktora Halo novin vůbec nebudu komentovat. Nicméně uh, ty tři výroky tam stále jsou. Vy říkáte, že, že nejste spokojená, vy se plánujete taky do volat. Ano, Přesně tak. To znamená nejvyšší soud by podle vás mě rozhodnout, jak? Uh, furt v tom duchu, co říkám. jsou hmm. dv, Jde o dva texty a uh, vedlejší účastník sporu, tedy prezidentská kancelář, což je taky paradox. My nesmíme žalovat prezidentskou kancelář, která údajně za prezidenta zodpovědná, nikterak není, ale prezidentská kancelář je vedlejší účastník toho sporu. Hmm. Uh, z mého pohledu taky paradox. Oni uh, se snaží dokázat během celých těch pěti let, že peroutka dokázat. Oni se snaží argumentovat tím, že peroutka, i když třeba nenapsal přímo Hitler je gentleman, tak ale názorově byl pokřivený a citují z různých textů, buď vytrženě v kontextu vůbec textu, nebo vytrženě vlastně z kontextu té doby. Představme si, že by někdo četl naše články komentující politickou dnešní situaci a bude je číst za 50, 70, 80 let a bude říkat: Podívejte se, jak ten člověk tohle vůbec mohl napsat, protože optikou těch 70, 80 let, ta situace bude zcela jiná, no. budeme se divit. Ono se to trošku děje, já nevím, jestli jste viděla suchu Vincenta Churchilla, na kterou kdo si nasprojoval, že byl rasista, což je velmi podobné, není liž pravda. Přesně tak. A teď někdo čte, lajci, nutno podotknout, čtou články, peroutky z roku 38, 39, který popisují, snaží se vysvětlit Čechům, ku příkladu, proč český postoj vůči židům je jiný než Němec, v Německu v té době. Hmm. Popisuje situaci a popisuje velmi realisticky, z mého pohledu, počínání. Pro pana Ovčáčka a Spol to jsou ty doklady antisemitismu eh, Peroutky. Eh, Málo co může být větší nesmysl. Peroutka měl v te, už v té době dceru židovku. Eh, hmm. Jeho žena byla židovka měl většina jeho přátel byli židé. Nejenom tehdy, ale po celý jeho život. Málo kdo by mohl být antisemita, tak jako údajně peroutka. Pak argumentují dalšími články, které tentokrát i soudce předčítal celé. Jako je třeba ten článek Češi, Němci a, a Židé. Ano, to je ten, o čem jsem teď mluvila, o tom hmm. výkladu a tam, rozdílného pan, pohledu. Pan, pan nespala znovu minulý týden řekl, že je to antisemický manifest. A znovu tam, znovu tam zopakoval, že tam byla fascinace nacizmem. To jsou pan to nespala zjevně nerozumí textu, který toho článku. A jak na vás tyhle ty výroky působí? V tuhle Hrozně samozřejmě. E, štvou mě a, a, občas si říkám, jestli výroky i pana doktora nespali, by nestály za žalobu, ale to jen tak říkám s nadsázkou. Připadají mi vlastně ty komentáře právníka trochu nevhodné a nemístné. A, jsou, to asi, jsou, to asi, i argumenty pana prezidenta. Přesně okolí pana prezidenta a, a podobně. E, víte, je, jsou to, nikdo z nich není odborník ani na historii, ani na novinařinu, na žurnalismus. Přesto vynášejí velmi tvrdě a nekompromisně tyto výroky. Hmm. Když udělali jsme to i my pro potřeby soudu, oslovíte historiky, nebo novináře, nebo spisovatele lidi, kteří se té době věnují, nebo jsou znalci novinařiny, tak jsme je oslovili s dotazem, můj právník je oslovil s dotazem, zda byl Peroutka fascinována nacizmem a zda antisemita. Ta odpověď je jednoznačně záporná. Hmm. U soudu se to příliš často nezmiňuje. Tentokrát na vyžádání mého právníka pan doktor, pan Soudce Novosad pak ty, ty, ty výroky těch historiků uh, uvedl a přečetl, ale přesto si lajci dále tvrdí, Svou. A víme dobře, že tisíckrát opakovaná nepravda se může stát. Najednou to prostě v těch uších to je a budou hmm. říkat a to, Tak ono doví, co na tom je. Ty ostatní články, kterými argumentuje pan doktor Nespala a Hrad, jsou přesně ty články, které ukazovalo gestapo mému dědečkovi při výsleších jako argument toho, proč půjde do koncentračního tábora. Protože dynamický život a podobné, kde, o kterých oni hovoří, že oslavovali Hitlera, tak pro gestapo a pro Německo to byly přesně ty texty, za které Peroutku poslali do koncentračního tábora. O to hmm. se mi zdá celá ta argumentace proti strany trochu postavená na hlavu. Hmm. Když říkáte, že stokrát opakovaná lež se může stát pravdu, nebo může pro znít, Pro někoho, ano. Může, může, pro někoho znít jako pravda. Je to trošku, je to trošku sna, snaha pra, pana prezidenta z vašeho pohledu v tomhle, v tomhle směru přepisovat historii, protože on sám byl uh, směrem k tomu, jak jsem zmínil toho Churchilla, to byl, byl rasista. On k tomu byl velmi kritický. Uh, z vašeho pohledu on se třeba chová podobně. Hmm. Od pana prezidenta tyhle výroky nezaznívají moc, že jo? Hmm. Směrem teda k té mé kauze. On vlastně uh, se k tomu příliš nevyjadřuje, trvá se na svém, že ten článek viděl na vlastní oči. Levodole, ano. Levodole. Uh, nebo se omluvil za to, že ten článek se nenašel, přestože vypsal tisícovou odměnu, uh, aby... Případnému nálezci toho textu. A on, jako to ostatní vyjádření, jdou z toho jeho okolí, buď od vámi zmíněného pana Mluvčího, anebo právníka, nebo právníka, nebo jiných lidí. Takže já. Nechci spekulovat, ale dovedu si představit, že kdybych pracovala v jakékoli funkci a mý poradci nebo mý spolupracovníci něco reprodukovali a já bych s tím nebyla spokojená, tak bych se proti tomu rázně ohradila, nebo bych jim to zakázala, kdyby hmm. mě to opravdu vadilo. Takže to znamená, že z vašeho pohledu tedy pan prezident souzní s tím co tím, Ano. Pokud neuspějete u Nejvyššího soudu, je na místě třeba i dál? Napadá mě Evropský soud pro lidská práva ve ústavní soud a pak, pak Evropský Takže soud. Takže možná i žal, žaloba u ústavního soudu a pak žaloba Dokud u... mi nespadne cihla na hlavu, neskolí mě koronavirus, tak, tak kam ta... až to půjde, ano. Takže chcete bojovat až, co to prostě půjde, co vám dá, dají já, právní... Já, já si myslím, že prostě si nemáme nechat všechno líbit. Hmm. A vždycky víme, a je spousta věcí, které si řeknete, Ježíš, to mi za to ani nestojí, nebudu se tady kvůli tomu rozčilovat a e, vydávat jakoukoliv e, energii, ale jsou pak věci, aspoň pro mě, jako když někdo uráží vám někoho blízkého a uráží ho nehorázným způsobem, tak si to přece nenechám líbit a nemávnu nad tím rukou a neřeknu si, a co? Tak a na druhou stranu. Je, je vůbec tam omluva od ministerstva financí? De facto od nás všech tak trochu. Je to něco, co vy vůbec chcete, co pro vás bude satisfakcí? Je to to, co je jediné možné. Já tomu rozumím, ale pan prezident se neomluví. Omluví se uh, paní Šilerová v lepším případě paní ministerstvo, nebo někdo, jiný. Nebo někdo uh, Tady je pak teda otázka zamyslet se nad těmi právními normami, které tu máme. Hmm. A to, že pr máme prezidenta, který může... Teď jakéhokoliv prezidenta, je to nastaveno pro prezidentský úřad, může lhát, říkat nepravdy, kohokoliv osočovat a řekne: Já mám imunitu, já nemůžu, já prostě co bych jako nemohl. Hmm. Tak to vlastně i poukazuje na to, že tady je něco špatně nastaveného. Přece nikdo, ani prezident si nemůže dovolit, by si neměl dovolit beztrestně lhát. Říkat nepravdy někoho pomlouvat. To je špatně. Pan Hřeběk k tomu napsal, že by se měli omluvit voliči Miloši prezidenta Zemana. Mh. A ti, kteří ho volili dvakrát, by se měli omluvit dvakrát. To je jeho tweet, jeho vyjádření takové jako v nadsázce, ale třeba já, takhle. Já nevíte? občas neříkám, že se mají omluvit. ty se jistě neomluví, protože ty jsou z ní s tím, koho, koho volili, ale mm. ty, kterým občas mi někdo třeba napíše, že se mi omlouvá za našeho prezidenta. Mm. A ale že mu je líto, že není možný, aby se omluvil tady přímo prezident. Já vím, že nemůžu tady vyvolávat někoho až žádat, tak nejste s tím spokojený, tak jděte za svým poslancem a řekněte mu, ať se mění zákony. Hmm. Ale je to prostě, ta chyba je v tom právním, v tom nastavení toho, že prezident může de facto udělat cokoliv a není za to zodpovědný. Další soud, možná ústavní soud, možná Štrasburg, vy říkáte, že budete bojovat. Dokud vás nezabíká, no, dokud mě neklepne, ano. ano. Uh, neunavuje vás to už? Hele, unavuje a neunavuje. Uh, já nejsem ta, která připravuje ty věci, ty žaloby. Uh, to je můj právník, můj velmi laskavý právník, který, který to dělá. Takže na, navíc ta frekvence, jak vidíme, je poměrně... Ono to trvá jeden soud za rok, řekněme. Hmm. Takže to není nic, co by mě zaměstnávalo denodenně. Unavuje mě, nebaví mě to, ale přesto mě to nedonutí k tomu, abych si řekla a nechám to být. Já jsem se půl chtěl zeptat, jestli vás to ještě baví, ale já mám vlastně pocit, že vás to asi nikdy nebaví. Mě to nikdy nebavilo. A, ale tyhle věci nebo něco podobného, já, já to nedělám, protože by mě to bavilo, nebo bych se v tom vyžívala. Mě to je svým způsobem i odporné, ale přece si kvůli tomu, že to je trocha mého osobního nepohodlí, nebo je hmm. mi to nepři... mě nebaví chodit k soudu, nevyžívám se to v životě, by mě tam nikdo nedostal, ale myslím si, že, to, že mám i jakousi povinnost v, v rodině, vůči rodině, vůči tomu dědečkovi se, když on nemůže, tak se za něj postavit a hájit ho. Hrad ještě lodi, nebo začátkem tohoto roku mluvil o tom, že by o, po vás chtěl zaplatit služby, právní služby. On pan ja, k tomu Jaký to výchovní poplatek. Ano, veškerá energie, čas a finanční prostředky, které byly vynaloženy na vedení tohoto případu, vynaloženy být neměly. Z pozice vedlejšího účastníka se jedná o takzvané školné. Mm -hmm. Aby si každý rozmyslel, jestli si skutečně bude dělat z prezidenta trhací kalendář a bude ho žalovat i tam, kde zjevně žalován být nemůže Necítíte se být tak trochu školena? Uh, už tenhle výrok samotný mě jenom utvrzuje v tom, že ten tu žalobu nemůžu zdát. Co si kdokoliv, pan nespala, vůbec dovoluje tímto způsobem hovořit zjevně ke mně. Hmm. Proškolit v mém věku za to, že si dovolím. Žádat o prezidentovi, který zdá se prokazatelně že říká nepravdy, chci omluvu, hmm. za to má být člověk školen, to má být ukáz, to má být jakýsi pro všechny ostatní, kdo by si troufli uh, bránit se podobně jako já, tak říct, hele pozor, budete hmm. platit školný, když si dovolíte říct, že prezident říká nepravdu. Hmm, to je trošku výhruška možná svým způsobem. To, to nevím, jestli je výhruška, ale je to nehorázný výrok. Takže i tohle vás možná motivuje, jak tomu jít k těm ústavním soudům a dál? Ne, prostě jsem připravená dočkat se omluvy, když, když tady máme díky právním normám prezidenta, který může cokoliv, tak se za něj musí omlouvat stát. Hmm. Uh... Vypovídá to celé, ten spor a to, jak vlastně je vede na to, že stát se nechce omluvit a možná, že bude ve hře další exekuce a kdo ví, jak to dopadne, něco, něco, o, něco o Česku, o, o té společnosti, ve které žijeme, z vašeho pohledu? Nevím, jestli ten soud, a ani si netroufnu hodnotit Česko a české lidi, já můžu hodnotit třeba jenom to, že když právě, Uh, pan doktor nespala v tom lednu, přišel s tím výrokem o školném a že mám zaplatit. Tak se mi ozvala taková spousta lidí, kterých vůbec neznám, hmm. který mi psali přes Facebook, přes sociální sítě, uh, přes maily a nabízeli mi finanční pomoc. A kam mají poslat peníze, aby mi pomohli to školné zaplatit? Uh, tak pak si řeknete, že. To je, to je ale moc hezký, že, jo? že hmm. lidi, který mě vůbec neznají. A ty lidi psali, že, že mě chtějí podpořit i proto, že vlastně se soudím i za ně. Hmm. Tím není myšleno, že i oni hájí práva peroutky, ale i oni hájí to právo, že občan může protestovat nebo může se ohradit vůči nepravdivému výroku, který řekne prezident. A vy to takhle vnímáte? Tuhle chvíli, že bojujete i za, i za Já to hodinu. tak nevnímám, Ostatně. ale já si furt vedu svůj, svůj rodinný boj, ale mm. potěší vás to, že, že to nenechá takovéhle výroky lidi chladnými. Vy říkáte, že vlastně ta většina většina těch reakcí byla pozitivní mm -hmm. a že těch negativních bylo relativně málo, to jste řekla v jednom rozhovoru, možná ve více rozhovorech. Mě to trošku překvapuje. Já bych, já bych býval čekal, že, že těch negativních reakcí, možná útoků, různé kritiky bude daleko víc. Skutečně, skutečně tam byl ten, ten, poměr takový. Hele, opravdu asi za celou dobu, za celou dobu asi tři negativní. Ale musím říct, já nečtu nikdy komentáře po články různými, hmm. které vycházejí. To ze zásady nikdy ani když to, to nemusí být článek o mně a o soudu, prostě ze zásady pod jakýmikoliv texty, čímkoliv, nečtu komentáře, hmm. protože víme, jak je pro některé lidi, kteří se třeba neozvou veřejně, ale tohle považují za jistou formu anonymity, hmm. takže já nečtu žádný komentáře a podobně, ale ti, kdo přímo kontaktovali mě nějakým způsobem, tak opravdu je to poměr, teď si neřeknu to číslo, protože těch lidí, kterými mi vyjadřuje podporu, byla strašná spousta a zažila jsem tři negativní, ale furt ještě stylem, že mi přišel mail a tam mi napsali vážená paní Kaslová, že se nestydíte hanit našeho prezidenta. Hmm. Jo, Relativně slušně. Poměrně slušně. A ani když jedu tramvají nebo v metru nebo jsem někde, tak mi nikdo na ulici neřekne, Ježíš Maria, co vy si to dovolujete. Naopak, když mě někdo na ulici zastaví, tak mi řekne, držíme vám palce a hrozně vám fandíme. Hmm, tak uvidíme, jak bylo v tomhle boji. A uvidíme, než mi hmm. někdo třeba dá facku na ulici, ale doufám, že ne, protože i o tom tolik jako nerada mluvím, protože to nechci zakřiknout. Hmm, děkuji moc za rozhovor. Já děkuji taky za pozvání.